Podle počtu mutací, jakou nůž dostane, se dá předpokládat jeho úspěšnost nebo to, jak tomu modelu firma věří. Zero Tolerance si myslím, že nejvíc vsází právě na tenhle ten model 566, který svojí velikostí a tím, jak je postavený, je ideálním EDCčkem, i když trošku větším EDCčkem. Tady se to malinko zpřístupňuje tou carbon fiber střenkou, která je lehká, nedře kapsu jako G10, to robustní, skvělej nůž s perfektní ergonomií, výbornou pojistkou. V současné době má tuším 4 verze. Většinou to jsou jenom úpravy v barvách, tohle je asi první úprava, co se týče i materiálu. Potom, co bude končit 560, to je ta větší verze, ta už se nevyrábí. 560, 561, 550 končí taky, tak nastupuje právě tahle menší 566, 801 a 770. To bude nosnej sortiment firmy Zero Tolerance. Krásný kousek. Opravdu výborný EDCčko.